na tuhle přednášku. Co to je mikroframework? Mikroframework to jsou takové ty docela, jak bych řekl, populární frameworky, které jsou strašně jednoduché. O co ne? Potřebujete to udělat rychle web. Nechcete se učit celý framework, nechcete, nejen, že je tam složitý vstupní bod, kde musíte z toho naučit hodně, abyste vytvořili triviální stránku. A dokonce i to vytvoření triviální stránky je tak složité, i když ten framework máte, že se vám to ani nechce dělat. Takže když někdo za mnou přijde a řekne, hele, potřebuji udělat fakt jednoduchý webík, který bude mít jeden přihlašovací formulář, tak uděláte to, že otevřete soubor, který se jmenuje index.html a začnete prostě psát. A já tohle, já tím lidem způsobem taky rád tvořím weby, jo? Prostě já potřebuji něco, co je jednoduché, protože jsem jednoduchý člověk, mám rád jednoduché řešení. A tohle to je přesně způsob, kudy jako jít nechci. Toto je screenshot ze Zendu, ale dalo by se to udělat určitě u jakéhokoliv jiného frameworku. Prostě potřebujete udělat rychlý, jednoduchý web, ale nechcete programovat, nechcete vymýšlet strukturu, soužitovat a tak dále. A vlastně ne to takhle vzniklo, jo? Že to bylo vždycky pro jednoduché řešení. A jak to tak postupně se vyvíjelo, tak jsem najednou měl strach a říkal jsem si, tyjo, teď, aby se tam nevytvořila ta vstupní bariéra, že když jsem člověk fakt chce udělat jednoduchý projekt, že se musí toho naučit moc. A dokonce, že to je takový, že ještě, a to bylo nejhůř, jo, že by vznikla nějaká taková ta na fóru, jako že tyjo, ty vůbec tomu nerozumíš, ty sem nechoď. Prvně se douč PHP a potom se vrát a teprve potom jako se omluv a potom můžeme se začít bavit. Proto jsem se snažil, aby ten framework se dal používat hrozně jednoduše, ne tak složitě, že se používají prezentery, ale velkou jednoduše. Samozřejmě s omezenými možnostmi, ale aby to šlo. A mám pocit, že se o tom moc neví, jo? Že to lidi moc nenapadne, že první hnedka přemýšlejí, použiju nějaký prezentery a nějaké tyhle ty věci, tak se to snažím trošku propagovat ten způsob, proto jsem i tady zařadil ty mikroframeworky. A jo, to byl ten slide, řekl si takže konec. A já tady mám právě ukázku, psal jsem to na web. Toto je mikroframework, nebo mikroframeworkové použití, vytvořený blog. On to ve skutečnosti to není blog, protože tam nejdou přidávat komentáře, není to plnohodnotný blog. Ale i tak je to zajímavé, že vlastně máte tady vypadá to jako blog. Jo? Dá se tím prostě stránkovat, dá se tím. To je strašně zvláštní pracovat s touchpadem a nemít Mac. Ten touchpad v podstatě jako je tady nahou, ještě vlevo, že pro leváky. Můžete prokliknout si ten článek, můžete se podívat na komentáře, které tady jsou. Funguje tady i nějakým způsobem stránkování, to znamená, když já jdu, tak je tady next. To je vygenerovaný. Můžete si všimnout, že se v tu chvíli dostal nějaký URL. Nevím, jestli to vidíte, ale je tam URL, který se jmenuje jako page/2. Jo? Když zajedu dolů, tak se dostanu na URL, když dám zpět, jo, když dám back, tak se dostanu na URL, kde není page/1, což bývá takový ten obvyklý SEO problém, stránka vpřed, vzad a stejně jsou na jiný URL. A to jsou věci, které ten framework, který na to řeší úplně automaticky. To znamená to i ty cool URL, to, tady tyhle ty SEO záležitosti a tak dále, šablonovací systém. A celá tahle aplikace je vytvořena nějakým zaváděcím souborem, kde se, já vám to ukážu, jo, kde se inicializuje nějaký ty povinné věci, ale že nějaký připojení databáze a tak dále, to není důležitý, jo? Prostě aby se vám chyby logovaly, se tady dává a tak dále, ale celá ta aplikace je tvořena fakticky třemi soubory a všechno to jsou soubory laté, to znamená tvořena třemi šablonami. Je tady šablona layoutu, je tady šablona toho jednoho článku a je tady šablona té úvodní stránky, té, kde se stránkuje, kde se zobrazují ty věci. Na jakým to bude URL, je řečeno tady. Tady je prostě vytvořené takové makro URL. Přidal jsem si makro URL a do toho makro URL si prostě dávám adresu, jak má vypadat. Tak říkám, bude to buď to index.php, nebo to bude ve tvaru page/ a teďka číslo té stránky. Nic víc neřeším. Toto je způsob, jak se dá udělat web. Jo? Prostě, že uděláte tři šablony a jeden univerzální index.php, který můžete hodit na jakoukoliv stránku. Fungují tady i třeba takové věci, že když kliknete na stránku, takže se vám v titlu, což už dneska nevím, jak se v prohlížečích zobrazuje, ale v titlu je ten příslušný
Jak se vlastně dneska zobrazuje? Čemu je tady na jiný než... Na záložce to máš, na záložce. A když mám hodně záložek, jo, jo, tam se... Prohlížečí. Tady, jo. Tak prostě ten title obsahuje název toho článku a plus nějaký, že to je nějaký exempl. Takže všechny tyhle ty věci, které potřebujete od webu, všechny věci, které byste třeba mohli upomenout, tak mám to řešit ten framework a přitom tohle to byla záležitost na tři šablony. Ani tam nebyl kód. Další takový příklad jsem si dělal web sám pro sebe, protože jsem si chtěl udělat nějaký web, že jo? A říkal jsem si, to je přesně, ten web je úplně triviálně jednoduchý. Jo? A říkal jsem si, ukážu zdrojáky, tak jsem tady dal takovou věc, že se dá odtáhnout a že se může podívat na ten zdroják. To je mimochodem jako fakt jako cool, jo? Já si s tím takhle hrávám. Když já si s tím takhle prokrastinuju, když to takhle natáhnete, ono se to vrátí. A je to i na iPadu, takže na iPadu si takhle jako šmrdláte. A v okamžiku já si pomůžu dvěma rukama. Když to vytáhnete, tak on vám ukáže zdrojáky toho celého webu. Jo? Takže my tady máme pochopitelně nějaký zase ten index, kde říkáme, jak bude vypadat URL, a když se zobrazí, jaký URL, tak toto je to, co vidíte, tak tady tohleto je celý zdrojový kód, veškeré funkčnosti, která mě tam tahá tweety a tak dále, jo? A potom už jsou jenom šablony. Takže mám tady nějaký layout, kde se mění title, jo. Mám tady obsahy těch stránek a to už je prostě klasické použití laté, s tím, že se tady tahá nějaký RSS feed, tím se iteruje a tak dále. A to je všechno. Prostě takhle jednoduše se dá udělat web a je dobrý na to pamatovat, že ne vždycky prostě potřebujete stavět nějakou, vymýšlet adresářové struktury a konfigy a připojování z databázy a tak. Protože prostě PHP se stalo populární z toho důvodu, že někdo měl index.html, přejmenoval ho na index.php a v jednom místě si vložil vypsání čítače návštěvnosti. A měl to. Nemusel kvůli tomu, aby si dal počítanou návštěvnosti na stránku, nemusel kvůli tomu úplně navrhnout nějakou adresářovou strukturu a nějaký prezentry a tak dále. A o to jde i tady, jo? Prostě abyste byli schopni si bez jakýhokoliv vynaloženého úsilí, než je nezbytně nutné vytvořit takovouhle jednoduchou stránku. Tak. Takže to bylo k těm mikroprezenterům. Já bych teďka přidal slovo Vítkovi, který vám řekne, co nás vlastně teďka čeká. Je to nějaká taková... Jo, máte hlad? Jo, strašně. Je, to jsem rád, že se hlásíš. A ještě já musím říct jednu věc. Tady mezi náma sedí teďka slavná osobnost. Teba Průša. Je to autor 3D tiskáren. A zítra večer v televizi se dívejte, pokud máte televizi, tak na ČT1. ČT2. Tak se dívejte na plovárnu. Je to nějaký pořad o plavání. A on tam bude plavat s Markem Eberem. Tak uvidíme, kdo doplave první. Tak Vítku, pojď na to.